Takže dámy a pánové, jak už jste 100% z názvu videa poznali, dneska se finally dostáváme k naší kariéře za hráče. Nevytvořil jsem si svého hráče, ale vzal jsem si jednoho z nejlepších hráčů světa, a to Neymara juniora. Ale aby to nebylo tak jako slabý, protože Neymar v Parisu teď se zranil, Paris vypadl z Ligy mistrů, Bayern je přejel, Paris špatný výkon, Neymar zraněný. A já si myslím, že pro Neymara je potřeba udělat další krok ve své kariéře. To znamená, že bychom tady instantně požádali o to, aby nás pustili pryč. Prostě požádali jsme o přestup, boží. Vy už to asi víte, ale uvidíme, kam nás zavede naše budoucnost. Já mám 30 let, hele. Máme furt dobrý roky před sebou. A já jsem zvědavý, jak tohle to půjde. Takže pokud se vám tahle ta kariéra bude líbit, určitě tam švihněte like, švihněte tam odběr, zatisíc odběratelů, soutěž v adres, už jsem to říkal několikrát, že na náš Discord a sledujte mě na Instagramu. A největší podpora pro mě momentálně je ten odběr, že pokud se ti videa líbí, tak ho tam švihni. Taková sorry za vsuvku a už pokračujeme. Jako první věc, co uděláme, jdeme investovat naše vydělaný cash. Neymar je známý tím, že hraje CSko, streamuje CSko, má rád CSko, sleduje majory, všechno. Tak bychom si měli podle mě tady zařídit e-sportový tým. A taky značka oblečení v dnešní době ještě nemáš, bláznil ses. Tak a jelikož jsme hodní lidé, jsme hodný Neymar, darujeme peníze školám. Já si myslím, že to je krásná aktivita. V dnešní době si lidi nepomáhají. My si musíme pomáhat a tohle to je nejlepší možný příklad. Neymar oslovuje hromadu lidí po celém světě a tím, že daruje peníze školám. Nádherný gesto, pane Neymar. Tak ještě jsme tady podpořili naše spoluhráče. Lomeno motivovali, ale stejně jako jestli odejdeme, tak je můžeme motivovat možná tak, že jim popřeme hodně štěstí do budoucna. Dámy a pánové, je to zde. Normálně přísám, že to není naskriptovaný, ale první nabídka, co nám přišla, když nás uvolnili na přestup, je z Manchesteru City. To je osud, dámy a pánové, to je osud, nejma do Cityčka. Konkurence je tam veliká, ale já bych prostě přijmul hnedka první nabídku, co nám přijde, protože Cityčko je fakt jeden z nejlepších týmů na světě. Samozřejmě, momentálně lepší jak Paris, of course. 375 000 € za týden. Urva, ještě se vyděláme takový lelové hoši. No nic, naše cesta putuje do Anglie. Mluvil se o Arsenálu, mluvil se o Chelsea, ale nakonec je to Manchester City. A Neymar tam bude bojovat o Ligu mistrů, protože Cityčko je na tom z Ligu mistrů stejně jako asi Paris. A bude bojovat o titul. Premier League. Tak, podepsali jsme tohle Neymaris Junioris. Jsme tam, dámy a pánové, jsme tam. Tak, tady už jsme my. Klasicky podepíšeme balón, ano. Jsme vděční. To je další nádherný krok v naší kariéře. Pep Guardiola. No jo. Má z nás radost. Myslím, že to byla jeho iniciativa, aby jsme semka přišli, hele, že na to tlačil. Tak uvidíme. Uvidíme, jak nám to půjde v Anglii. Číslo 11, další. 11. To je banger. Jo. I like it. Kurva, tomu sluší ta modrá. 2 miliony, no jo. Tak a přišli jsme za 150 milionů, 100 tisíc, tak to je částka aspoň. Tak jsem zvědavý, jsme tady, 30-letý Neymar junior, Pep Guardiola, kombinace, to bude najetý. Máme všechny předpoklady k tomu, aby jsme se stali hvězdou, třeba anglická liga je ta pravá a třeba se nám podaří získat zlatou míčuru, ale nikdy nevíš. Tak my jsme se teďka setkali s bývalýma spoluhráčema, všechno jsme si vyjasnili, dali jsme si večeři s Messim, aby samozřejmě ty vztahy jsme se furt udržovali, bohužel Messi musí pochopit, že naše cesty jsou bohužel prostě rozdílný. My ještě máme před sebou klidně takových 6 let a 6 let v Anglii, kdyby jsme byli úspěšní, tak to bylo krásný. Máme před sebou první zápas, což je hnedka Community Shield na Wembley Stadium proti Liverpoolu, dámy a pánové. A začínáme v základu, Neymar junior, Haaland a Mahrez to tam potáhnou. A 90 rating, to je nádhera. Hele, hnedka první trofej v Anglii může být prostě Community Shield, což je banger. My jsme se nepodělili na titulu z minulého roku, ale můžeme mít teďka hnedka první trofej, což by byla nádhera. A já bych chtěl říct takovou suvku, že já nejsem úplně fanoušek hrání tady toho BA Pro, tady tohle za jednoho hráče, takže ovládám celý tým, ale veškerý balony se budu snažit směřovat na to Neymara, aby byl naše hlavní hvězda. Doufám, že se to jako na mě nebudete zlobit nebo tak, ale já chci, aby to pro mě bylo co nejkomfortnější samozřejmě, takže do toho musíme vlítnout. 8,5 hodnocení musíme dát, musíme vyhrát nebo remizovat, no my chceme určitě vyhrát, jo. Tak jdeme do toho, první trofej na stole. Tak, tady to vypadá dobře, Bernardo Silva, KDB na Haalanda, hrajeme teďka úplně po druhé straně, ale Walker, na Neymar, je to gol. Hoši, je to gól, 17. minutě, trefujeme se jako první, vedeme 1-0, což je nejdůležitější, první gól je druhá důležitá zpráva pro nás, prostě nemohl být lepší začátek, číslo 11 si zasloužíme, očividně. A posíláme náš tým do vedení. Vypadá to, že jsme se docela dobře zkamarádili, protože hnedka samozřejmě hledali nás ve vápně, logicky. A to zakončení, no jo, pravačkou. Bez šance na chycení tohleto. Neymar junior, tak lepší začátek by nemohl, hoši, ne asi. Tohle je hodně nice. Haaland, hele, na balónu. Za obranu na Mahreze, Mahrez první, 2-0.
Tak teďka jsme vůbec nebyli součástí tyhle ty akce, ale Haaland a Mahrez, ta kombinace, neskutečný. Teď jsme tomu jenom přihlíželi, ale to nevadí, jsme na hřišti, když padají góly, ale můžeme slavit s nima. Máme dvougolový vedení tady, ale jakože Haaland dá takovýhle pas a Mahrez z jedničky pošle takovou bombičku, tak jako vypadá to, že jsme docela ve formě. Na začátek sezóny docela dobrý. Bernardo Silva vzal balón. Tady pošleme znova Mahreze. Teď může Mahrez dávat na 3-0, hoši. V jaký formě to jsem? Klasicky bych chtěl říct, že mám zaplý slidery, který používám normálně v kariérách a hrajeme na legendárně, hoši, takže úplně stejná obtížnost jako vždycky. Žádný změny se neudály, ale tohle to je jako destrukce. To vypadá to, že Neymar už jenom tím, že je na hřišti, dodává týmu sebevědomí. Ok, teďka jsou poprvní v nějaký větší šanci. To tady ve vápně, ale počkej, ne, furt tam jsou. Ederson to chytá bez problému. Myslím, toho jsou v útoku oni, a co tady vymyslí Haaland na nás. Jakou nahrávku do vápna? Ježiš Kriste, pane Edersone, to jste možná jako měl chytnout, ale nevadí, furt vedeme 3-1, bože, to nebude s čistým štítem. A balon zabranu na Haalanda, který bude dokonalej, tohle je úplně přesně tak, co se hraje s Haalandem. A Haaland powershot tady odsaď. On to netrefil, to by urval, kámo, tu, kdyby to šlo od ty, že to rozbil na sračku tu branku. Tak, co ji vymyslíme? Nahrávku do běhu na KDBho, KDB dá center na Haalanda. Haaland ještě může nahrát. Foden! Do prázdný. Na začátku celé akce jsme byli my. Nevím, jestli se tohle počítá jako asistence. Možná taky ne. Ale já si myslím, že ten gol padl díky nám. Takže my to můžeme tak brat. Krásně jsme to rozehráli. Haaland nezazmatkoval na Fodena do prázdný. Ježišmarja, to je destrukce, dámy a pánové. Je tady nastavený 2 minuty. Hele, minuta je pryč, tady to uteče strašně rychle. Tady už nic nestihnu, doufám. Ne, Ederson si to pohlídá a my máme první trofej. Máme jeden gól a máme krásně rozjetou gólovou akci. Ze který dával gól Foden, což je si myslím nádhera na první zápas. Tak tady jsme, hoši, tady jsme. Jo, skvělej kamera angle. Děkujeme FIFO. Ale bych řekl, že to je nádhera. Tohle je nádhera. Počkej, Alvarez je kapitán, ty blázne. To je jaká podsta pro něj? Alvarez tam jako střídající za KDB ho proto dostal pásku a kam on si zvedne trofej? Tahle ten mladík, talentovaný. No, hele, já myslím, že jsme předvedli krásný výkon. Hráli jsme 8-5 na střely, trenérské hodnocení -5, protože jsem nesplnil jeden úkol. Já mu vyhrál jsem trofej, Pepo Guardiolo. Pep Guardiola není nadšený s náma, okej. Musíme makat, ale musíme mu ukázat, že my jsme prostě ty nejlepší, co může být. Ty jsme náhradníci kvůli tomu. Tak na jednu stranu nám to začíná dobře, tím jsme vyhráli trofej. A na druhou stranu jsme nesplnili úkol toho hodnocení, proto jsme náhradníci. Jako ta konkurence v Manchesteru City je veliká, s tím jsme museli počali, jsme sem kašli. Takhle, hodili jsme tady sponzorský focení, nějaký fotečky Neymara v hadrech, chápeme se, pro Pumu. Tady jsme za to lové. 50 tisíc, taky by se nechal vyfotit za 50 tisíc, co vy, Joši, co vy, napište do chatu, napište do komentu teda. Tak samozřejmě taky nemůžeme kašlat na trénink, takže my se tady odehráme tréninky. Samozřejmě tohle nemusíte být součástí, jenom abyste věděli, že se taky trénuje, že Neymar nehraje jenom zápasy, taky jako tvrdě maká. Maká o tu základní jedenáctku samozřejmě. Tak hoši, vypadá to, že v tréninku jsme zabojovali fakt jako naplno, že jsme byli asi jedni z nejlepších, protože jsme zpátky v základní sestavě. A jakož jdeme do našeho prvního zápasu v Premier League, měli bychom mít nějaký pořádný oblek. Tak se ho tam pošleme, protože samozřejmě oblek je důležitý, my chceme mít takovou pořádní svegeři na ten první zápas, takže to je jasný. Tak a čeká nás první zápas ligy proti Tottenhamu, hoši. A tentokrát si to zahraju jako Neymar junior, aby byla změna. Abyste mi nenadávali samozřejmě v komentářích. Takže jdeme jako Neymar junior, jsme zase základ s Haalandem, s Mahrezem, máme úplně stejnou sestavu, nevím, jestli tam byla nějaká změna, myslím, že tak to vypadalo i předtím. Doufám, že se nám vstup do sezóny vydaří. Dokonce se po nás teďka chce jako hodnocení 8,5 a gól nebo Ačko, tak to je docela crazy. A dvě střely na branku. No, okej. Jdeme na to. Tohle je moje vlastně premiéra ve FIFA 23 s tím, že hraju za jednoho hráče, jenom to, na to nejsem zvyklý. A tady prohráváme, protože moje obrana prostě nebrání tak, jak kdybych bránil já. Ježišmarja, to je začátek do sezóny. Takže Bentancur dává na 1-0 pro ně, to znamená, že my prohráváme. Jako hrajeme u nich doma, to je taková jediná jako, co můžeme si jako říkat, že to nevadí, ale je to první zápas sezóny, já bych nerad jako začal porážkou, sice už máme trofej, ale. Tak první poločas jsme prohráli, já bych řekl, že já jako osobně hraju dobře za toho Neymara, ale můj tým úplně se ne a netlačí do útoku z nějakého důvodu.
že obrovská škoda. Vylepšený cíl na 3 střely na branku. Tak jo, no. Tak okej, hele, teď jsme tady. Teď jsme tady. Center na Haalanda. Haaland posune a on to dá hlavičkou. Kam ty máš obě dvě nohy dobrý. Bombu jak blázen. Prostě, a proč tam stojíš, Haalande? Tak, dostali jsme nahrávku, krásně, můžeme rozehrát takhle. Na Foudena. Neymar, na Foudena znova. Tak, další nahrávka dobrá. Ach, to je pas. To musí být gól, on to není gól. Hochu, to není gól. Ne, nahrej nám Haalande. Haaland tam nenahraje hoši, takže... To je hořký začátek. Prohra 1-0. A já mám pocit, že jsem byl nejlepší hráč z našeho týmu na hřišti, ale i tak to nestačilo na výhru. Tady zase spadne hodnocení, jsem si tím jistý. No, takže už jsme zase náhradníci, klasicky. Tak, ale po našem krásném tréninku jsme zase v základní sestavě, že makáme. Tak, značka oblečení ready, e-sportovej tým taky ready. Nádhera, je to nádhera, doufám, že se našemu e-sportovému týmu bude dařit. Když napiš do komentu, jak by se náš e-sportový tým jmenoval. Kdyby Neymar měl svůj e-sportový tým, jak by se ten tým jmenoval. Tak, koupíme si pořádnou matraci, protože ještě tady pořádně potřebujeme zabydlet. Samozřejmě v Manchesteru potřebujeme co nejlepší to mít a potřebujeme, aby se nám co nejlíp spalo, protože to je velice důležitý. Tak, další tým přece máme Leicester, dámy a pánové. A Leicester tady má velice zajímavou sestavu, abych vám řekl pravdu, je to fakt zajímavá sestava. Ten Kakvere tým tam, bych řekl, dost pomáhá, my jsme kam odešel Tielemans. Uvidíme, jak se proti němu bude hrát. Tak, co chceme, 6,5 hodnocení může být. Dvě nahrávečky a gól nebo Ačko, ok, může být. A teď si řekneme o nahrávku. Pojďme takhle tady nahrávku na Rodriho, dostaneme nahrávku s novami. Jednou si můžeme ťuknout. Můžeme to krásně tady rozehrát. KDB, Haaland, to musí být gól. No hoši, ale to zakončování na to, že máme Haalanda, tak nám to úplně nejde. A dokonce i prohráváme s Leicesterem, no ty se super zbláznil. Tak tady chceme nahrávku my. A jdeme do technické střely, která neskončí v brance. Tak tady jsme v defenzivě v 88, kde furt prohráváme. Jo, počkej, že on si to takhle rozjede potom. Ale dívej, tady jsem já, hochu. Ale i tak my jsme prohráli 2-0. Hochu, to je disaster, ten Manchester City. Aby jsme náhodou po sezóně necestovali někam jinam, hoši. Aby naše cesty nesměřovaly dál. Hoši, jsme povoláni do brazilského národního týmu, což je samozřejmě podstav. Vždycky, když se tam dostaneš do brazilského národňáku, je to crazy. 2. září Kanada, 6. září Mexiko. Že doufám, že se nám tam trošičku zadaří. A všichni budou spokojení. Máme proti sobě Liverpool, už jsme se s Liverpoolem jednou potkali, zničili jsme je. Já doufám, že teď se nám podaří něco třeba podobného. Máme za sebou 2 zápasy v lize, ani jeden střelený gól, a nejenom jakože náš střelený gól, celkově našeho týmu, s tím, jako máme ofenzívu, je to hodně, hodně zlý. Tak hoši, jdem to splnit, jdem si pro první výhru. To pro nás je rohový kop ve 32. minutě, nejsem si úplně jistý, jestli jsme schopni z toho dát gól. Jsme tady dobře v obsazení, no, takže to je blbý. To je hodně blbý. Teď si dostaneme balón, hele, můžeme tady nahrát. Střílej Ruben Dias, to úplně není střelec, ale víš, jak to je, občas prostě se něco takového zadaří. Dávaj nám tady další roh, což není vůbec dobrý, hele. Ale já tam zkusím se běhnout a takhle nahrávečku na krátko, to by mohlo být dobrý. Tady nahrávka, téma hry, střela, gol to nebude. Zápas skončil 2-0 pro Liverpool, my jsme to ani nemohli ovlivnit. Náš tým vypadá zatím velice, velice špatně. My máme jednu trofej, ale hrajeme tak strašně bídně, nebo náš celý tým ne, jako my, jako Neymar. My hrajeme jako docela v klidu, ale ten náš tým to je zrůdnost. Ok, hodnocení 5,8, to samozřejmě není dobrý. Tak zavazali jsme se ke zlepšení výkonům. Samozřejmě jako od nás to taky nebylo úplně nejlepší, ale mám pocit, že jsem nejlepší na hřišti. Což úplně nepomáhá k tomu, že zbytek týmu hraje hovno. Tak hoši, mezinárodní přáteláček, jsme zde. Cityčko přivedlo ještě Guerreiroho, ok? Guerreiro v týmu, dobře může být. Tak a my si to jdeme kopnout za brazilský národák proti Kanadě. Podáme zase ty nejdůležitější týmové momenty. A já si myslím, že tady bychom měli vyhrát. Máme v útoku Santoše, není tam Jesus, on je jako zraněnej tady. Ale Oscar je v národáku, hochu. Co tu tady vzal za hráč, že jsem velice překvapený. Ale máme sympatický tým. A Kanada to by mělo být vítězství, ale že nemůžeme na nic políhat samozřejmě. Tak hoši, máme přímák. Za brazilský nároďák. Tak, tady jsme dostali dobrou nahrávku a Neymar už si to tam valí. A já můžu jít sám. A teďka jak moc budu selfish, nebudu vůbec, nahraju. Mám asistenci, Rodrigo z Realu Madrid dává na 1-0. Hele, moc na gol já, ale já jsem týmový hráč. Je mi 30 let, už prostě musíme hrát týmově.
Není to všechno jenom na nás. Nádhera. Tak Neymar takhle nahraje. Hele, hodíme tam center a uvidíme, co se stane. Čili ještě bychom mohli vyhrát lavičku. OK, máme to. A to je pěkně, to vypadá dobře a bude to 2-0 nebude. Hasal chytá. Okay, Rodrigo zase kávačka. Naš Neymar až úplně jde vzadu z nějakého důvodu. Ale Oscar. Ježišmarja, Oscare. Je tady vypadá, že velice dobrá šance pro nás. A tak my se tady ťukneme. Rodrigo jde na druhý gol v zápase. Hodíme to takhle po zemi. Moje chyba? Omlouvám se. Dělejte, že jste to prostě neviděli. Skipněte to. Klikněte dvakrát na toto, ať se to posune. Naš Neymar je zase až moc dole. Neymar hraje defenzivu nebo co? Ale tam pošlu na Santoše. Santoš je hodně aktivní a jde, že úplně sám. Ale úplně už vím, jak to zakončím. Čum na ten gol. No to se píš, kámo, 2-0 pro Brazílii. Nádhera. Jo, počkej, ale oni jsou tady takhle v útoku, kde to nedají, protože Ellison je připraven na všechno. A je to vítězství 2-0. Máme asistenci. Konečně máme nějaký bodík. Ještě tohle jako samozřejmě jenom přátelák, takže to není nic extra, ale samozřejmě, když se daří Brazílii, tak je to velice, velice důležitý. Krása, dívej se, to je nádhera, to chceš vidět prostě. Tak, tentokrát jdeme proti Mexiku. Máme tam trošičku jinou sestavu. Furt tam Oscar, je tam Fabinho a jsme tam znova my. Tentokrát to dáme, aby byly akce jenom na nás, ať je ta hra o nás horší. Tak hele, teďka zase rozjíždíme akci my. Bereme to docela, hele, bereme to dobře na sebe. Už jsme ve vapně, já zkusím tentokrát vystřelit já to nedám, ale počkej, penalta, a kopuju já jsem už dal konečně gol. Naposledy jsem dal gol proti komu? Proti Liverpoolu, že jo? Tohle bude gol, máme si takový ten divný rozeběh, ale to bude. Doleva to jde, a je tam, dívej. Je tam, hoši, je tam. Proměněná penalta, nádhera. Pojď, tanečky. OK, okši, jo, včelu. Mám dobrý mood. Tak, je to pro nás roh, já to zase se běhnu rychle dolů. Běžnu si o nahrávku, což je huge, od tohle, takhle, yes. Tak, dám to znova takhle. Tak, dám mi to ťukni. Cílím, ne kamu. Tak je tady center pro nás. Že to je center, to je spíš jako úplná tutovka, ne? Jo, v tom ani nehrajeme my. To je tyčka, dobrý, my jsme zase někde vzadu. 3-1 pro Mexiko. To nás to ani nenechali zahrát. Holy shit. Tak, 3 zápasy, máme 3 prohry, 0 vstřelených gólů a 5 obdržených. Tak to je nejhorší začátek, který si kurva můžeš přát. Tak hoši, to byl pilotní díl naší Neymar kariéry. Pokud chcete, abych tom pokračoval, pokud vás to baví, tak tam všichni aspoň 35 lajků pro druhý díl. V příštím díle, kdyby byl ten druhý a chtěli byste ho, tak bychom jeli a už bychom dokončili jednu celou sezonu v celém díle. Ale vy mi dejte vědět, jestli by tady byl vůbec zájem o kariéru hráče, nebo jestli se vám dá držet kariér prostě za tým jako manažer. Klidně mi pište nějaký tipy, jak to zlepšit, protože já jsem úplně nováček, co se týče jako hraní za jednoho hráče, takže si nechám klidně poradit, není problém. Takže pište komenty, jak pokračovat, jestli pokračovat nebo nepokračovat, rozumíme si. Kdo mě chce podpořit, tak tam prosím hoďte ten odběr, znamená to pro mě strašně moc, ta tisícovka je úplně vysněná, takže doufám, že tam budeme co nejrychleji. Takže za 4 zápasy zatím jeden gól, což není samozřejmě nejlepší. Jsme v Manchester City. Budoucnost se bude odvět od vás, ale buď je tohle to jediný díl, který vyšel, anebo budou další. Takže děkuji za zpětnou vazbu. Já doufám, že jste si tohleto video užili. Sypte tam ten like, pokud chcete vidět pokračování. Přeju vám krásný den. Hoši, vidíme se zase zítra. Čus! Člověku porywam twoich ludzi na melaż, bo tutaj jeden, drugi, trzeci to umiera po belach. Z lewej suka daje dupy, z prawej rzyga kolega. Tempo je przeciw story, że już poznał na